jsme ve dne, kdy vzhledem nebezpečným vědeckým pokusům z antihmatou bytosti, které mají z bytostí nedobré úmysly, mají snadnější přístup a snadnější aktivitu. Ona ta vědecká práce může být ve znamení zvědavosti a pátrání. Ti lidé nemuseli mít zrovna špatný úmysl, když tady toto všechno dělají. Ta jejich neznalost té podstaty vesmíru a té struktury bytostí jim vlastně vedla k tomu, že ty pokusy prohlubovaly a v podstatě nás a Zemi vydali v taková velká nebezpečí. A tak, jak jsem říkala, že jsme si podobní, že máme všechno stejné, že tak existují už psychotronické zbraně, které tady této podobnosti frekvencí a toho propojení těch našich frekvencí využívají a mohly by vlastně lidstvo by se mohlo vzájemně zničit použitím tady těchto psychotronických zbraní. Oni využívají takzvaných toho podprahového vnímání, vědomí. A to, s čím my pracujeme, je nadprahové. A to ta nadprahová energie, ty nadprahové frekvence, oni mohou stejně jak ty podprahové se do lidstva šířit. To znamená, že když my duchovně pracujeme takto silně v tom silném propojení a když máme ty vibrace tak vysoké, že můžeme pracovat v těch nadprahových frekvencích, tak jak oni mají tu zbraň, která se může, takzvanou informativní, která může ovlivnit, se může rozšířit a může zmanipulovat lidské vědomí, tak my to lidské vědomí můžeme ochránit tím, že používáme tady tuto nadprahovou frekvenci. A to vlastně mě oznámila Panna Maria od počátku, když nám dala ty vibrační, vysoké, mystické mariánské úkony, které dala ve jménu Krista jako Kristus pro časy nejtěžší, kdy v roce 2009 mě Kristus ukázal, že situace je tak vážná, že to nejsou jenom ty útoky z vesmíru, ale že prostě na Zemi je technika a technologie, která může opravdu ovlivnit počasí. Nebo se vyvíjí. A on mě to už prostě ukazoval jako to reálné nebezpečí. Kromě vůbec té černé magie, to ovládání černou magií. Ale upozorňoval mě tady i tady na tuto techniku, která vlastně tady na toto lidsko, která samozřejmě byla vyvinuta ve spolupráci s těmi astrálními útočníky. Oni to nemuseli vyvíjet vědomně, ale tak, jak andělé dávají inspiraci hudebníku k nádherné andělské hudbě, nebo k nádherným výtvarným projevům, tak to je inspirace vyššího světa, že? Ale stejně tak tu hudbu nebo výtvarné umění mohou inspirovat negativní bytosti. My víme, že některá ta populární hudba je vyloženě negativní, že ta inspirace jde od někud od jinot. Že to není tady z toho vysokého světa. A stejně tedy tak je to i ve vědě. Některé ty vědecké výzkumy podporuje a inspiruje duchovní svět. A některé ty a oni o tom ti věci nevědí, to prostě přichází do myšlení. A stejně tak, někteří to dělají tedy i vědomě samozřejmě, protože dnes lidé vědí, že mohou komunikovat. Takže každý v tom není jako až tak nevinně, že by tedy to přijímal jenom jako inspiraci.
Ale je to tedy i tak s tou vědou, že je inspirována buď to tím vysokým duchovnem, anebo tedy tím nízkým negativním duchovnem, které má spíš zájem sem protlačit nějakou tu technologii, která jakoby nám pomáhá, ale skrze kterou tady na nás mohou působit. Takže tím naším úkolem, který já jsem přijala od Krista pro ochranu země a lidstva v roce 2009, bylo rozvinutí tady těchto mariánských úkolů a dalších o tom úkonu, které jsou nadprahové a které člověk může udělat jenom mysticky ve své vnitru. Tam totiž není se nedostane žádná z těch podprahových ani prahových frekvencí. Protože to je mimo hmotu. To naše nitro duchovní. A jestliže my dokážeme pracovat s tím naším nitrem a s vysokými vibracemi přímo Panny Marie, tak vydáváme frekvence lásky, skrze které se můžeme propojovat vlastně s celou tou zemí. Nejprve se propojujeme s těmi lidmi, kteří chtějí lásku, kteří chtějí mír, kteří jsou si vědomí jak duchovních vysokých světů. Takže skrze tu anestézu my se můžeme propojovat jenom s nimi. Ale tím se tady toto naše působení zesiluje a tu zemi chrání. Protože on ti lidé o tom nevědí. Ten člověk třeba žije v Austrálii. Ale protože on už má vysokou úroveň a my se na něho těmi našimi frekvencemi můžeme naladit. Takže to, co já přijímám a předávám vám, ty vysoké duchovní energie a síly, tak ten člověk je také přijme. A zase tím naším nadprahovým kanálkem, tím naším nadprahovým řetězcem, který je tady vytvořen. A dnešní práci s energií začneme práci se znakem Archanděla Michála. Vy všichni s tím znakem Archanděla pracujete, že my někteří dokonce třikrát denně, já tedy třikrát denně, kromě tedy toho dne, kdy jsem cestovala sem a nebylo to možné. A jinak my všichni to cítíme, kteří můžeme tak velmi důležité za tak velmi důležitou akci, která nemohla počkat, že my jsme s Barborkou se snažili, měli jsme velké překážky při výrobě toho videa i přenahrávání. Já jsem ztrácela hlas naprosto nesmyslně. Věci se mě dostávaly do chaosu, ty nahrávky. Prostě ta strana toho odporu to vnímá, že je to velmi důležité. Takže když jsou tam určité nedostatky v tom mém přednesu, že mě třeba již nevydržím hlas a tu hlasovou intenzitu, tak jsem, protože Barborka odjížděla, tak jsem nechtěla ohrozit, protože ty dva dny, právě ty víkendové, byly velmi důležité. My jsme to nemohli déle odkládat, že my tu nahrávku můžeme potom teď zdokonalit později, ale ono bylo opravdu nutné, abyste začali s tím ti ostatní lidé co nejrychleji pracovat, aby ta pomoc vysokého duchovního světa mohla skrze Michaela se realizovat, protože oni potřebovali nejprve tu průraznost toho znaku Michaela tady v tomto prostoru. Každý máte ten znak Archanděla Michaela. My když pracujeme s čímkoliv, jakýkoliv úkon, tak základní podmínka je rozumět tomu, co dělám a proč to dělám. Jinak ten úkon nemohu provést správně. A jestliže já někam vkládám znak Archanděla Michaela, kterého stále mnoho lidí vidí s tím mečem, on opravdu do 70. let minulého století to své znázornění toho bojovníka, ochránce lidí s mečem, on tak to přijímal, ale bože Cibulkové se
zhruba tak v polovině 70. let minulého století ukázal, jak ten meč odkládá, odmítá ho. On už jenom následuje Krista. Protože on stejně působí v tom Kristově programu. Ale jako archanděl, který měl za úkol tedy chránit i ty hranice mezi světy dobra a zla, tak tenkrát přece jenom používal určitou sílu. A oni v té polovině 70. let po vzoru Krista odložil a působí lásku. A proto, aby tady na zemi ta jeho pomoc mohla být účinnější, on potřebuje spolupráci s člověka a pochopení toho, že on ten meč odložil, že již tedy nepůsobí mečem. A archanděl Michael je první archanděl Michael je první archanděl a je to hlavní bytost vůbec ve světě andělů a archandělů, nejnižší, který reprezentuje Krista jako jeho mluvčí, když Kristus potřebuje vyjednávat s duchy negace, tak oni vynesli si Kristovo světlo, protože ty duchové negace, oni jsou zvyklí na tmu a mají vibrace navyklé vlastně na ty nízké vibrace. A kdyby jim se zjevil Kristus a chtěl s nimi jednat, tak je by to uspalo, je by to válilo. Oni by to cítili jako oheň. Oni by se cítili ohroženi. Takže proto on má jako svého mluvčího, jako svého prostředníka archanděla Michála, který pracuje s těmi kristovskými, s kristovými energiemi, ale není Kristem. Není tedy to samotné božské světlo. Tak intenzivní v té božské intenzitě. On to světlo už může tlumit, protože ten anděl i archanděl, on už má takovou sestavu, že pro určitá jednání nebo vyjednávání, nebo když jde do některých sfér, tak on to duchovní světlo může mít stlumeno. Ale Bůh ho nemůže v sobě utlumit, že? To prostě nejde. Takže proto tady máme toho archanděla Michála, který tu intenzitu toho světla z ohledu tedy na ty nižší bytosti může nějakým způsobem tvárnit nebo směrovat jinak. Mít v nějakých jiných kódech, aby to pro ně bylo přijatelné, jeho zjev a jeho světlo. Takže se vrátíme k pochopení toho znaku. Když jenom si představuji ten znak, jak ho máme, bílý štít, na něm dvě zlaté lipové ratolesti a bledě-modrou kouli, bledě-modrou planetu, která představuje nebeské soucno, nebeské nekonečno, tak ještě s tím znakem nedokážeme správně pracovat. Protože pokud my si nemáme zažitý a prožitý význam toho znaku, tak se úplně s archandělem Michálem nemůžeme spojit. A potom se nám může stát, že když jsme unavení a vidíme války, vidíme konflikty, že tedy je zapotřebí s tím znakem archanděla Michála operovat, tak se nám může stát, že já ho tam zasunu jako do té války, aby s nimi ten znak bojoval. Jako tak, teď to tam zasunu a teď se to tam uklidní, když tam zasunu znak archanděla Michála. To není správná práce s tím znakem. My bychom se měli už dostat na takovou úroveň, jak spolupracují přes ty kódy a přes ty znaky archanděle, anděle a vysoké bytosti. To znamená, že oni plně chápou ten kód, ten tvar, skrze který komunikují. A plně zná a chápou tedy, pokud operují s nějakým znakem, pokud operují s nějakým obrazem. Oni musí chápat, proč to dělají. Jaký je v tom význam? Jinak by to byl jenom kruh třeba, nebo by to byl jenom trojúhelník. A to, co oni tedy dělají, je,
že nás vyučují, abychom se dostali na tu úroveň jejich spolupráce jako jejich partneři. Protože i ta lidská těla, ona mají přejít na andělské systémy. Že? Takže pokud i my se začneme učit pracovat s energií tak, jak oni pracují, tak také urychlíme ten krásný transformační proces, aby měl co nejméně problémů pro lidi. A budeme sem pomáhat zprostředkovávat příchod světla, těch světelných rozbroje uklidňujících energií. My tedy si uvědomíme ve středu, jako střed toho znaku je bílý štít. Ten bílý štít znamená lásku Boží a ochranu Boží pro jakoukoliv naši činnost. Ale nejenom pro mne, která ten znak někam vysílá, ale on má chránit i ty, kteří tam v tom prostoru jsou, kam já ten znak posílám, ale má chránit i ty lidi, kteří to zlo dělají, ty bytosti. To znamená, to nemá být nějaký štít tak, teď já se zaštítím a budu na tebe střílet nějaké světelné energie, že? Já tam vstupuji s tím štítem čistoty, krásné nevinnosti myšlení, čisté lásky, toho čistého úmyslu k tomu člověku, kterému posílám tu čistou energii. A nebo do toho prostoru, tam mohou být ti i ohrožení třeba jednání těch lidí. A posílám tam do toho prostoru ten štít, aby je chránil před nimi samotnými, pokud mají nějaké špatné vibrace. Nebo pokud do toho prostoru chodí špatné inspirace. Pokud do toho prostoru přicházejí negativní inspirace. Co tedy my děláme je, že my přicházíme jako milující tam, kam my ten znak vysíláme. Neděláme tam hvězdnou válku, protože Archanděl Michael nám dal k dispozici znak a sám předtím ten meč odložil. Takže to, takto my tu práci s tím znakem máme chápat. My začneme ten znak, budete si ho držet před sebou a budeme pracovat s energií tak, že tady Archanděl Michal bude nás to učit. Bude nám s tím znakem pomáhat, jak se učit pracovat. My nejprve začneme tedy s uvědoměním si toho nekonečná nebeského soucna, které je nekonečné. Tady je sice znak, ale kruh on představuje. Má také určitou symboliku nekonečna. Takže my začneme s tím uvědoměním si, když pracujeme na té bázi těch vysokých energií, tak vstoupíme tedy do toho modrého kruhu. Už je tady, už nám ho archanděle rozkládají. Máme ten je modrý kruh, nádherný, líbezné, krásné, nebeské modří. Jiné, tady toto archanděl, tu baru archanděl Michal akceptoval na svůj znak. Protože my jsme potřebovali ten znak vytvořit ručně, aby se tam právě nemyslí. To díky tomu, že to jde přes jiného člověka, nebo přes techniku, nebo přes zobrazení jiného člověka, aby tam ty podprahové frekvence se nám přece jenom nedostávaly, nebo prahové. Tak proto tedy ten znak byl vytvořen ručně. A archanděl Michal samozřejmě viděl, že jsme nemohli najít jinou barvu, jinak bychom ji museli stáhnout z internetu a tím vlastně ta poenta by byla zrušena. Proč tady toto děláme? Takže máme tedy tady takovou jinou barvu. Ona je opravdu to, co nám tady snaží. To je ta nebeská světlounce modrá, taková opravdu nádherná. Světlounce modrá. A tak jak jsem řekla, že do ní vstoupíme, do toho nebeského socna, tak my jsme uprostřed. Jsou tady nádherné ty energie nebeské.
Mně se úplně sklidňuje dýchání, celý můj systém se v tom nádherné míru a pokoji té nebeské sféry základní, toho základního socna, se mě rozprostírá systémem a uklidňuje mi systém. A vám všem, samozřejmě. Děje se to vám všem. Takže my jsme uvnitř nádherného pokoje a míru. Vnímáme, jak se uklidňuje každá rozbouřená buňka našeho těla. Každý rozbouřený cit našeho těla, rozjitřený nebo rozechvělý, se uklidňuje. Tiší a jsme v míru, v nebeském míru, klidu a pokoji. A tady z tohoto nebeského klidu, pokoje a míru si uvědomujeme ten rozbouřený lidský svět i rozbouřený vesmír. A od sebe rozepínáme tu nádhernou božskou energii nebeskou. Rozepínáme nekonečně do prostoru. Protože nemá hranic. To nebeské soucno ve znaku archanděla Michála nemá hranice. Takže tak si uvědomujeme. A tak to již archanděl Michal, protože když s tím se kdo se spojí s člověkem, je velmi silný. Pokud se s člověkem spojí ti nešťastní útočníci za strálo, tak nám tady opravdu mohou působit potom velké problémy. Ale pokud se najdou lidé, kteří jsou schopni spolupracovat a spojovat se s těmi vysokými vibracemi, tak potom zase může vítězit ten duchovní vysoký svět. Tady ve vědomí tady tohoto, co děláme, té důležitosti. Rozšiřujeme tu nebeskou, bledě modrou sféru, dál a dál, do všech koutů vesmíru, do nekonečna. A z této pozice našeho klidu, míru, pokoje a spočnutí v laskavém, milujícím, utěšujícím nebeském soucnu se teprve můžeme podívat na ty rozbouřené vibrace. To, že my to nebeské soucno rozšiřujeme, to je ten plán Boží, aby všechny vesmírné bytosti byly jednoho dne v jedné rodině a spočinuli v harmonii a lásce bytí. Takže to je ta platforma, kterou my ten signál, který my do toho vesmíru posíláme, ale do prostoru všech lidí také. To naše přání. Vždyť jsme jedna rodina. Proč bychom se zrazovali? Proč bychom si ubližovali? Proč bychom si nedůvěřovali? Ale protože jsme na svoji vlastní takzvanou kůži, že tím lidovým rčením pocítili a stále prožíváme útoky a tu zoufalou situaci na zemi i ve vesmíru, tak je zapotřebí pomoci. A my, abychom ty tlaky a ty útoky byli schopni zvládnout, abychom nebyli pod nimi zničeni, tak jsme chráněni štítem lásky Boží. To představuje jakoukoliv činnost, jakoukoliv aktivitu a myšlenku v lásce Boží. Ta je štítem duchovního člověka i každého anděla. Proto vždy jako první jde archanděl Michal, jehož činnost je znázorněna v tomto znaku, protože on chrání všechny ty ostatní andělské říše a ostatní bytosti tady v této symbolice.
působnosti. Takže náš úmysl, pokud my chceme pomáhat, tak on je čistý. My tam nejdeme jako ten dobyvatel, nebo ten, který si chce měřit síly, anebo se za něco pomstí. Ale jdeme tam s tou ušlechtilostí myšlenky a citu, která nám zároveň dává před útoky černé magie nejvyšší ochranu, i před útoky těch psychotroniků, i z celého útočícího vesmíru, z těch útočících oblastí. Protože ta naše myšlenka je to přání dobra a pokoje každému. A ta vize života ve vesmíru v lásce a v harmonii. Ten bílý štít si položíme, vnímáme na svém srdci. Postavíme se teď tedy, když jsme v tom božském nebeském srdci, uvědomíme si ten zlatý trojúhelník. To je vlastně rámeček toho trojúhelníku. On není plný, že? My stojíme na té linii, té základny. On je rovnoramený a špice, vrcholek toho trojúhelníku máme nad svojí hlavou. Ten zlatý trojúhelník je kód, ve kterém a se kterým pracuje ve soucnu a ve vesmíru archanděl Michael. Ale těch trojúhelníků může být hodně. Každý si může nějaký zlatý trojúhelník namalovat. Ten archanděl Michael to přijímá jako ten svůj kód, jenom když se na nás podívá a uzná, že nás chce jako ty spolupracovníky. Protože není zlatý trojúhelník jako zlatý trojúhelník. Takže já teď mluvím o tom archandělském, který nemůže být archandělský a ve spolupráci s archandělem Michálem, kdyby on ho nepotvrdil. To znamená, že i když někdo čte tu Amesdas a nemá určitý vnitřní stav a ušlechtilost a teď si řekne, tak dobře, já si zkusím, jak to funguje, tak mu to nikdy nebude fungovat. Protože tam je zapotřebí to uznání toho vysokého duchovního světa. Ano, já ti to potvrzuji, ty energie, a budeš je dostávat a budu s tebou spolupracovat. Jinak si ten člověk může vizualizovat, cokoliv malovat, obtahovat se jakkoliv, ale bude si jenom obtahovat zlaté čárky nebo dělat cokoliv. Že? To znamená, tady proto tam my musíme být každý den ve vnitřní čistotě, protože sami víte, že neustále se scházíme jenom v rámci takzvaných seminářů. My jsme nevytvořili žádnou skupinu nebo organizaci, protože ono to nejde ani něco takového tady na této úrovni vytvořit. Protože z té andělské a archandělské spolupráce může každý z nás vypadnout selháním toho vnitřního stavu. Takže to jsou oni vlastně, kteří nás vidí, když my se vychulujeme z toho řádu, který oni potřebují, z těch energií, tak oni se samozřejmě snaží pomoci. Ale když jsme vychýlení, tak je pravda, že oni se snaží pomoci, ale už nemohou spolupracovat. Oni samozřejmě nás nenechají tak, že si řeknou, ty někde tady zápasíš s nějakými myšlenkami nebo pocity, tak my tě nechcem. Oni se snaží pomoci, oni opravdu pomáhají. Ale protože my v tom momentě jsme v té chvíli těch zápasů, my nejsme na té úrovni té spolupráce, kterou oni potřebují. V tom napojení. To znamená, že i ta skupina kolem Amesdas, ta pracovní, ona se světelně mění. Ona může být každý týden jiná, vlastně jiná. Že oni nás vidí, někdy prostě můžou vidět vykrojené. Teď vlastně dělá Amesdas jenom ten počet lidí. Ten další den ho dělá jiný počet lidí. Protože to je opravdu na ostro. Tady se nedá nic skrýt. To není
tak, že bych já dělala nějakou přednášku a učila vás k dobru a všechno tady bylo tolerováno, jenom se prostě člověče snáš a bude. Tady toto jsou poslední dny země a země je v ohrožení a to je jako kdyby někde hořelo a já chtěla ten dům hasit a neměla vodu a říkala si, no ale prostě tady je nějaká nádoba s vodou, ale já to neobstarala, jako v podstatě. Buď to tam tu vodu na hašení opravdu mám, nebo nemám, protože to duchovno mě jí tam nedodá. Oni potřebují ten lidský článek té spolupráce. Jsou některé věci, které anděle, archanděle a vysoké duchovní bytosti nemohou udělat. Jsou některé věci, ke kterým a kódy, ke kterým má přístup jenom člověk. A když ten člověk tady toto nepochopí a nespolupracuje správně, tak to prostě není. Buď to já mám takový stav, nebo jsem to během toho dne byla schopna tu vodu na hašení toho ohně si zaopatřit, nebo to tam je. Ale když už nebyla, tak on prostě nenastane zázrak, nezačne pršet z nebe nějakým zázrakem dodání těch duchovních utěšujících energií, když já z té pozice té lidské ji tam nedodám. Potom oni tam dodávají z té svojí pozice, ale oni potřebují, aby ten článek lidský, andělský a archandělský a té vesmírné bytosti, aby byl propojen. Takže jsme v tom zlatém trojúhelníku, který je archangelským zasvěcením. Všichni tedy prosíme za odpuštění, kdy tedy jsme z té archangelské spolupráce se odchýlili, nebyli dostatečně silní. A ten trojúhelník kolem nás září. Já to vidím. Opravdu nádherně, on má překrásnou barvu, nádhernou zlatou zář. A ten znak si dáváme nyní na srdce. Začneme, když máme pochopenou to modré socno. Takže začneme tím, že si na srdce, tady na hruď, položíme tady toto modré socno. Položte si to modré srdce na srdce. Vizualizujeme, že ho máme na srdci. Pracujeme představou, že bereme tu myšlenku toho modrého srdce. A vnímáme ten nádherný pokoj a mír, který máme ve svém srdci a ve svém vědomí. A nyní máme tady vlastně centrum, tady máme to duchovní srdce, že? Takže ten znak je na celé hrudi. Jak na duchovním srdci, tak na celé hrudi. A archanděl Michal nám ho nyní energetizuje. Každý bodíček, jak Barborka ho malovala, s láskou a s velkou zodpovědností věděla, co dělá, si uvědomovala, tak je ten každý ten bodíček je prostupován velmi silným archangelským paprskem. Paprskem archanděla Michála. Takže ten celý znak je sestavený nyní z jednoho bodíčku vedle druhého. Když si to představíme, jako kdyby se tam vkládaly paprsky, které budeme také vyzařovat. Takže nyní, když si uvědomíme ten znak nekonečného nebeského socna na svoji hrudi, takže vnímáme silnou světelnou zář a energii. Někteří z vás možná již pocitili nádher, takové zvláštní lehkost, jako kdyby se vaše hrud stávala lehkou. Ta lehkost prostupuje i paže.
že my nádherně energetizujeme, nádherně záříme nyní. A stále je tam to přání té harmonie a lásky pro všechny. Nepatří to nám, nebo našim blízkým, nebo rodinám, které bychom u sebe někdy chtěli mít, ale je pro všechny. Je to nekonečné. Sapsna. Nebeské sapsna. Nebe pro všechny. A nyní pracujeme s bílým znakem. Je to tedy ten štít. Klademe si ho také na své duchovní srdce, na svoji hruď. A posíláme ho do celého prostoru. Těm opuštěným dětem, těm starým umírajícím dětem, lidem, těm starým umírajícím lidem, opuštěným lidem, lidem, kteří přemýšlejí o provedení nějakého zločinu, o nějakého zla. Všude vysíláme ten krásný bílý štít. Aby je chránil před těmi nebezpečnými inspiracemi, které jim do vědomí přicházejí. Posíláme je na pole vědy, že všude. A takto my potom budeme pracovat. Tak to v tomto uvědomění, když potom pracujete s tím znakem a vtiskujete ho a říkáte, že vysíláte, tak tady toto máme mít ve vědomí. Stačí si to uvědomit a hluboce prožít. A potom, když s tím znakem zářím a vyzařuji ho, tak je tedy velmi silný a uvidíte ho v prostoru a on se vám zvětší. Začnete pracovat tak, že ho máte na svém duchovním srdci a vysíláte ho s tím mým projevem nebo s tím mluveným slovem. Takže ta myšlenka a ta radiace, ona se spojí s tou představou toho, kam ten znak má jít, ale najednou se vám stane, že on se vám zvětší a začne zářit v tom prostoru. On se vám zvětší sám. Nemusíte si ho, to pochopení toho, co děláte, vám ten znak zvětší a zvýrazní, aniž byste vy o to rozumově usilovali. Takže máme bílý štít na své hrudi a ten štít dáváme ke každé bytosti. A dokonce i k těm útočníkům, černým mágům, k psychotronikům, i k útočnícím bytostem ze strál, ke všem. Protože to zlo, které oni vyzařují, ta destrukce, kterou oni vysílají, je zároveň i jejíční. Protože já jsem vyhlásila v tom roce 2011, že Kristus změnil tu podstatu zla v nemoc. To znamená, každá bytost, která vydává ty vibrace nebo činy, které my jsme si zvykli nazývat zlem, mají charakter nemoci, která je ta, která může být nákažlivá, protože jsou ty podprahové frekvence. Ale v první řadě na tu nákazu doplácejí oni tedy na tu svoji nemoc. Protože nemoc vlastně rozbíjí tělo, rozbíjí myšlení a ty bytosti přivádí do stavu ohyznosti. Takže potom tedy to zlo, které oni vydávají, se okamžitě projevuje na nich, ale i také na tom, že oni postupně, oni zatím při těch útocích působí tak, ať tedy to zlo bylo změněno v nemoc nebo ne, že tu sílu si berou od někoho jiného. Oni si zvykli brát ze země a z člověka. Proto jsou tedy tady tyto strašlivé útoky a proto oni se snaží těmi různými, jakoby na povrch zajímavými technologiemi
to lidstvo zmást, aby měli ty cestičky, jak potom se tedy na nás působit a útočit. Jenomže nemoc je nemoc a když je to zlo velké, když je ta nemoc strašivá, tak ta bytost na ní vlastně umírá. Takže oni stejně mají být přivedeni k tomu poznání sami na sobě, že jsou nemocní a že potřebují pomoc. A proto je tam pro ně to uvědomění. Ta pomoc tady je. Je tady odpuštění, absolutní. Není tady žádná touha po tom, abyste byli trestáni. Je tady z naší strany touha, abyste byli uzdraveni. A uzdravení znamená, že ta bytost vlastně pochopí tu příčinu té svojí nemoci a hledá pomoc, přijme tady tuto pomoc. A ten bílý štít je, ano, já teď nyní přistupuji k bytosti, která vysílá negativní, destruktivní energie, takže potřebuji chránit sebe a ostatní lidi, kteří mají dobré úmysly, ušlechtilé úmysly. Ale tím, kdybych ten štít tam dávala jenom pro nás, tak již je zase odděluji od sebe. Ne, to je bílý štít činnosti v lásce. A on nechť štít je štítem pro každou bytost. Protože jestliže ty energie, které nyní budeme zase s Archandělem Michálem energetizovat z toho bílého štítu, jestliže těm bytostem budou vysílány, že jsou i pro ně, protože oni se také cítí být ohrožení. Oni vlastně se cítí být ohroženi tím, že ta země jde do těch vysokých vibrací a lidské tělo, že oni z něho již nemohou brát, odčerpávat to, co z nás odčerpávali předtím. Takže ten bílý štít by měl být i tím štítem před těmi rozkladnými energiemi, které oni vydávají a k ním se vrací, protože jestliže já přijmu tu Kristovu myšlenku, jeho vyhlášení, že zlo již není zlem, ale je nemocný, a teď on žádá, nebo očekává, věří, že se ve vesmíru najdou bytosti, které to pochopí, a přijdou k těm nešťastníkům jako lékař, tak já jako lékař nedám to veškeré vybavení zdravotní a pro život pro sebe, a teď nepůjdu k tomu nemocnému chudákovi, tedy abych jenom já sebe chránil, ale já k němu mám jít a říct si, tady máme oba dva štít. Ten je pro nás, pro oba dva. To není jenom pro mě. On patří i tobě, on patří každému. Vlastně. Protože my nemůžeme ztotožňovat se zlem a s tou nemocí toho člověka. Sami to tak ve své rodině neděláme, protože má někdo v naší rodině rakovinu. Tak my si neřekneme, bo je zžíraný rakovinou, je ošklivý. My ho chceme zachránit, my s ním máme soucit. On je napadený něčím, co způsobuje deformaci tedy té funkce toho jeho systému a zánik. A naopak se mu snažíme snést to nejlepší. Snažíme se mu kupovat vitamíny, zajistit co nejlepší lékařskou péči. Jestliže tedy přijmu tu myšlenku, že Kristus vstoupil do té role nejvyššího lékaře, tak i ten člověk, který miluje, který už lásku v sobě má, má ho následovat, tak jak ho následuje Archanděl Michál bez toho meče. Máme tedy ten bílý štít na své hrudi a již nádherně to krásně prožíváte. A zase každý ten bodíček těch paprsků, každé to místečko toho jednotlivého paprsku je krásně energetizováno. A nádherně září.
bělostnou čistotou lásky, nevinnosti toho úmyslu, nevinnosti myšlenky. Čistoty myšlenky pomoci. A již ho vidím tady zase, zvětšený. Krásně září, překrásně. Ta bílá barva se úplně plane ve světle. Plane čistotou. Čistotou běloby a nevinnosti. Výruští do lásky. Ono je to totiž tak, že i andělé, oni mají svůj vývoj. A je hodně andělských sfér, hodně tedy těch duchovních stupňů. A ne tedy každý anděl je schopen až takového požadavku, jaký na nás, od nás nyní Kristus očekává. Že já si uvědomuji, že dokonce v některém ze svých textů Boženka napsala, že do těch nejvíce padlým duchům, nejvíce zohaveným, že se stupují jenom někteří andělé. Že to jsou jenom, že Bůh dovolí tam sestoupit jenom těm andělům, kteří mají v sobě nesmírně vysoký stupeň lásky, který v nich pořád udržuje stav soucitu s těmi bytostmi. Protože to zlo je nákažlivé a když ta bytost duchovní se dostane do blízkosti až tak strašlivého démonismu, tak i to může jakoby trochu zakřivit, oslabit, paralyzovat to vědomí dobra. Takže těm nejpadlejším, nejzoufalejším případům, těm případům nejhlouběji padlých duchů do toho největšího pádu, Bůh posílal do jejich blízkosti jenom tedy ty anděle s tím rozhořelým, intenzivním plamenem lásky, který je chránil jako tedy ten štít lásky, ten rozhořelý plamen lásky, je tedy ten štít té lásky, který je chránil před tou deformací, před tou nákazou, ale také neparalizoval v tom, že by ztráceli vůli a touhu těm bytostem pomoci. Že si je tak neošklivěn, že tam pořád převládá ten soucit, ta láska. Protože jestliže s někým mám soucit, tak se nedám odradit ničím. Ten soucit mě vede. Ten soucit mě nedovolí odejít. A dvě zlaté lípové ratolesti. Lípa je znak, symbol slovanství. Když Boženka Cibulková přinesla informaci, že slovanské národy byly nejvzdálenější od toho centra, od toho epicentra výbuchu toho zla tenkrát. Takže jejich jazyky jsou kódově, to je tajné sestavě kódu, tak jak v duchovnu působí, to lidé na té zemi to tak nepociťují, nevnímají. Ale je tam stále ta zvláštní tajemná sestava těch kódů, které ty slovanské národy přes jazyk mohou spojovat s vysokým duchovnem. Se nemůžeme říkat podle toho, jestli některý slovanský národ bojoval, nebo se provinoval, protože ta karma toho světa je jedna věc, ale to duchovní slovanství, do které si ty národy sebou přinesly a ještě neaktivizovaly do toho požadovaného stupně, je jiná věc. A my tím, že budeme energetizovat tady ten symbol těch dvou zlatých lipových ratolestí, tak pomůžeme také všem slovanským národům, aby se propojili hlouběji s prací Archanděla Michála a s těmi duchovními energiemi, které je drží ve spánku, v takovém bezvědomí. Položím si dvě zlaté rybové ratolesti na ten znak bílý štít, na znak bílého štítu.
a spojím s nimi ty dvě svoje ruce a uvědomím si, že spojuji i s archangelem Michálem. A ten symbol dvou zlatých lipových ratolestí, on také představuje tvůrčí činnost, tvůrčí myšlení. Ale ještě v té božské genialitě, nikoli tedy v té genialitě, takzvané genialitě těch vědeckých objevů, které člověka ohrožují. A jsou geniální jenom tím, že jsou výjimečné, mimořádné z našeho rozumového pohledu. Ale k té skutečné kosmické genialitě, která objevuje nové formy života, nové formy práce a která vytváří nové vesmíry, protože i nyní se již kladou základy k vytvoření nového vesmíru. S těmito dvěmi rukami podanými každému. Nevybíráme se, oni jsou pro každého. Ať je ta bytost nebo ten člověk přijme třeba až později, ale oni tady jsou. Ten znak je trvalý, ten znak té pomoci. Tak ty ruce nabízíme každému. A ono je to také nabídnutí. Jestliže já někomu nabídnu ruku, tak on mi ji vezme, on ji uchopí a ty ruce jsou zase spojeny. Takže já mu vlastně předávám tu božskou genialitu a říkám, budeme to dělat společně. Tady nejde o to, abych já byl geniální, abych já dělal nějakou výjimečnou činnost. Vždyť v tom božím řádu je tolik možností pro každého. Pro jeho funkci nádhernou, geniální, každý může mít naprosto jedinečnou, krásnou, fantastickou funkci ve vesmíru. Překrásnou činnost, uplatnění. Vždyť je to tady pro každého. To není zase proto jenom, aby vyniknul jenom jeden jediný člověk nebo skupina nad těmi druhými. A takto procítěný a prožitý znak se nám zvětšuje v prostoru a nádherně, nádherně září. Krásným, nádherným, silným, intenzivním světlem. A nemá hranic. Překrývá náš národ, prostupuje všechny národy země, celou planetu. A rozšiřuje se do celé sluneční soustavy, do celého slunečního kosmu, do celého hrubohmotného vesmíru a do všech vesmírů a jeho podsfér. Oni také představují ty dvě lipové ratolestí růst. Takže je to rozmach života v lásce, v míru a v pokoji. Vždyť tolik lidí si myslí, že rozmach nebo rozšíření činnosti nebo území se musí odehrát tak, že něco někomu vezmu. Nebo někoho utlačím. Ale v tom znaku je ten rozmach skrze tu genialitu práce na vesmírných polích činností. Protože jestliže se ty bytosti takto propojí, tak mohou pracovat v genialitě a kráse pro všechny.